Pokuty víc než za 250 milionů korun vyměřili nemocnicím kontroloři ministerstva financí. 35 auditů našlo chyby v čerpání evropských peněz. Ředitelé s výsledky ostře nesouhlasí. Podle nich byly prověrky neprůhledné a závěry už předem jasné. Sankce proto odmítají platit a bránit se chtějí i u soudu. Léčba, která stojí miliony. Nákupy drahých tomografů nebo magnetické rezonance za evropské peníze teď rozdělují rezort financí a zdravotnictví. Audity v nemocnicích chtějí jejich ředitelé řešit i u soudu. Pokud by to tak dopadlo, tak nemocnice nepochybují, že uspějí ve své možnosti obrátit se na soud. Těšíme se na to, těšíme se. A pokud to neumí, nech nám to dají a my to rádi odřídíme, ty nemocnice. Podle ministerstva financí byl audit vedený stejně jako jindy. Na to, jak probíhal, se ale později stěžovalo několik desítek ředitelů nemocnic. Říkali, že v podstatě se neoficiálně dozvěděli hned na začátku auditu, že výsledek, že to dopadne špatně, je dán a budeme se teď bavit jenom o tom, jak špatně to dopadne. Závěry auditu se přitom dostaly k vedením nemocnic teprve před několika dny. Z 20 kontrolovaných má pokuty zaplatit většina. Zřejmě nejvyšší sankci uložili auditoři ministerstva financí fakultní nemocnici v Hradci Králové. Zdejší nemocnice musí zaplatit 55 milionů korun. Kontroloři našli chyby v nákupech zařízení pro traumatologii a onkologii. Chci říci, že je to naprosto podivná záležitost a musím říci, že oba tyto projekty byly auditovány v minulosti již 4x a 3x. Byly auditovány i z Evropské komise, ta neshledala jakékoliv problémy. 9,5 milionu korun vyměřili kontroloři motolské nemocnici. Podle nich tady chybovala hlavně při nákupu magnetické rezonance. Auditoři odhalili chyby také tady v nemocnici Jihlava a udělili jí pokutu ve výši 14 milionů korun. Jména odborníků, se kterými se radili, ale nechtěli sdělit ani vedení nemocnice. Já už jenom požaduju právo na spravedlivý proces, takhle to prostě nemůže probíhat. Tady v Třinci našli auditoři údajné chyby při nákupu tohoto počítačového tomografu a nemocnici vyměřili pokutu téměř 2 miliony korun. Další nemocnice se k auditu chtějí vyjádřit v příštích dnech. Tereza Schejbalová a krajská redakce Česká televize. A teď zdravím živě tváře obou zainteresovaných resortů, vicepremiéra a ministra financí Andreje Babiše a ministra zdravotnictví Svatopluka Němečka. Pane ministře Němečku, mnozí šéfové těch nemocnic jsou vaši podřízení, skutečně se nemohli dopustit chyby, 100% stojíte za správností všech kontrolovaných zakázek? Určitě ne a ta otázka nestojí tak, jestli se nedopustili chyby. Ta otázka stojí tak, že mají pochybnosti, že audity byly předem zadány, jak mají dopadnout. Všichni ti ředitelé, a to nebyli jenom podřízení ministra zdravotnictví, byli to z velké části krajské nemocnice, říkají, že jim bylo dopředu řečeno, že ten audit dopadne špatně a že tak to dopadne. A já bych tady chtěl upozornit na jednu věc. Mi těsně před vysíláním přišel mail z serveru Česká justice, která disponuje nahrávkou auditorů, kde auditoři říkají, že to špatně dopadne, protože to tak má být. Tady ukazuji tedy na ten článek v serveru Česká justice a já musím říct, že pro mě je to velmi znepokojivé a já bych byl velmi rád, kdyby ty věci se daly na stůl, kdyby ministerstvo financí zveřejnilo ty experty, zveřejnilo expertní posudky a nemocnice se mohly bránit. Netvrdím, že se nestala chyba, ale nelze rozhodovat o stovkách milionů bez toho, aniž by měli šanci vůbec vidět, na základě čeho se rozhoduje. Chtěl bych proto vyzvat ministerstvo financí, aby bylo transparentní, aby ty věci dalo jasně na stůl. To je všechno, o co tady jde. Pane vicepremiére Babiši, jak reagujete na to, co teď říkal pan ministr Němeček? Skutečně to, že se několikrát prověřovaly ty zakázky, nenahrává to tvrzení, že prostě bylo potřeba něco najít? Prosím vás, je to absolutní nesmysl a já to zásadně odmítám. Já tady mám korespondenci a celý audit je na vyžádání Evropské komise. Evropská komise nám napsala 16. června 2013, že chce super audit. A to proto, protože považuje české zdravotnictví za skorumpované. V reportu, takzvaný Health Corruption Report z října 2013, se jasně říká, že české zdravotnictví řídí pan Richelieu, pan Schneider, pan Němeček si jeho bývalé kolegy bere za náměstky ministra. Pan Němeček se mimochodem taky proslavil nákupem prodražených přístrojů. A Evropská komise se odvolává taky na reportáž Reportéry České televize z února 2014, kde mluví o komplementátorech, jak se manipulují zakázky. Takže Evropská komise má absolutně negativní názor na české zdravotnictví. A to, co dělá pan ministr a ředitele nemocnice, je absolutně
absolutně nezodpovědný, protože riskujeme, že nám zastaví čerpání peněz ze zdravotnictví a způsobí nám miliardové škody. Audit neskončil, bude až za měsíc a já u auditu nemám žádné zprávy, protože neznám ani jména auditorů, je to absolutně anonymní, je to mimo nás. A je to celé nesmysl, co se tady tvrdí. Pan Němeček tady dělá politickou kampaň ČSSD před komunální volbami. Pánové, k tomu bude směřovat moje další otázka. Nacházíme se v předvolebním období strany, byť je to období před volbami komunálními a senátními, ale strany se prostě snaží co nejvíc ukázat. Máte tedy, pane vicepremiére Babiši, vy zájem o resort zdravotnictví? Paní redaktorko, audit začal v červenci 2014 a Komise nás vyzvala k auditu v červnu 2013. Nemá to nic společného. Dneska volební kampaň dělá pan Němeček, dělá se volební kampaň na Českou poštu, na ČSA a nevím na co, na všechny věci, zůstaňme, kde ČSA se na tom podílela. A já to zásadně odmítám. Nechme zareagovat pana ministra zdravotnictví. Absolutně neprůhledné. Ano, a my jsme teďka měli... Nechme, pane vicepremiére, prosím zareagovat pana ministra zdravotnictví. Já nebudu reagovat na osobní útoky na mě, protože já jsem nebyl ten, který se ozval, byly to nemocnice. A já bych chtěl vyzvat, ať se dělají audity, to je v pořádku, ale ty audity by měly být transparentní. Já bych chtěl vyzvat pana ministra Babiše, aby zajistil to, že ministerstvo financí, auditní orgán, zveřejní ta expertní stanoviska, ať se nemocnice mohou bránit. Třeba se ukáže, že ta stanoviska měla pravdu, ať zveřejní jména těch expertů. Proč to tají? Proč to veřejnost nesmí vědět? Pane ministře zdravotnictví, prosím ještě jednu krátkou odpověď od vás. Cítíte minimálně ze strany hnutí ANO tlak na svůj post? V žádném případě nic takového necítím, protože o tom, jaké posty kdo bude mít, rozhoduje premiér, nikoli v hnutí ANO. Dobrá, v tuto chvíli, pane vicepremiére, vám děkuji, pana ministra Němečka, poprosím, aby s námi ještě chvíli zůstal, protože zdravotnictví se týká i další zpráva. Ve funkci končí ředitel pražské nemocnice Na Homolce, Michan Šedlík. Ministr Němeček přijal jeho rezignaci a nahradil ho manažerem Ivanem Olivou. Ten má například zrušit dceřiné firmy a zprůhlednit tok peněz z nemocnice. Chod té nemocnice byl ohrožený těmi útoky a tím, co se tady dělo v posledního 3/4 roku nebo rok, kdy chodila nepřetržitě jedna kontrola za druhou a ani to vedení nemocnice nemohlo vykonávat svou činnost. Pane ministře Němečku, vy jste v případě nemocnice Na Homolce zrušil už probíhající výběrové řízení na nového ředitele a vybral jste sám člověka, který nemá zkušenosti ze zdravotnictví. Nepůsobí to podle vás na veřejnost jako signál, že sám vnímáte problémy v řízení nemocnice jako velmi vážné a proto saháte při výběru manažera úplně mimo obor? Já vnímám jako velmi vážnou situaci nemocnici Na Homolce, která má mediálně velmi pošramocenou pověst a ta pověst vrhá špatné světlo na celé zdravotnictví. Proto jsem chtěl mít jistotu, že tady bude člověk, který nebyl nikdy s touto nemocnicí svázaný, nebyl svázaný s nikým jiným, kdo se pohybuje v okolí této nemocnice a má mnohaleté zkušenosti ze standardní manažerské praxe. To je pro mě zárukou, že bude schopen pokračovat v těch věcech, které povedou k transparentnosti, ke zrušení dceřiných společností a k dalším krokům. Já pevně věřím, že v tom bude úspěšný a že se mu podaří vrátit nemocnici Na Homolce pověst špičkového zařízení bez skandálů. Říká ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček, teď děkuju i vám.